V rámci programu ministerstva vnitra generálního ředitelství hasičského záchranného sboru podpořili celkem 11 žádostí obcí na pořízení dopravního automobilu, jich bylo 9, a na rekonstrukci nebo výstavbu nové hasičské zbrojnice 2. Je to ten program, ve kterém dává stát 50% dotaci, kraj dává třetinu, na obec zůstává pechyták, šestina. Z těch investičních peněz a především malým obcím to pomáhá vůbec obnovovat historické AVE a hasičské zbrojnice, které neodpovídají již v podstatě té dnešní době. Kraj má, pokud se nemýlím, ten program po čtvrté za sebou v rozpočtu, na příští rok v návrhu rozpočtu také plánujeme zhruba podobnou částku 8 milionů korun, tak abychom mohli to spolufinancování těch obcí podpořit. Seznam máte k dispozici. Máte nějakou otázku k tomuto tématu? Mm-hmm. To nejsou jediné peníze, které jdou hasičům z kraje. To nejsou úplně jediné peníze, ještě vedle toho máme dotační fond v objemu 15 milionů korun ze třemi podprogramy. Zhruba milion korun je určen na podporu činnosti od hasičských soutěží až po tábory pro děti a dětské přípravky. Úplně přesně 600 tisíc korun v letošním roce jde na podporu dvou jednotek JPO2 v malých městech, které mají problém s naplněním těch jednotek a s tím, aby splňovali dojezdový čas, ve kterém musí ta jednotka vyjet kteroukoliv denní i noční hodinu. 200 tisíc korun tam získává Harachov a 400 tisíc korun Duba. Obě vlastně na velikost obce, velikost svého rozpočtu mají prostě s udržením akceschopnosti té jednotky problémy a vlastně to řeší tím, že zaměstnávají jakoby zaměstnance obce, hasiče, kteří jsou připraveni v podstatě dodržet ten havarijní a požární plán, který my jako kraj máme schválený. No a ten zbytek jde na podporu obnovy požární techniky a výzbroje jednotek JPO 2, 3 a 5. To je zhruba 13,8 milionů korun.